A vám, andělům, přece nic neschází? Ano, brž trávíte svůj čas u věčné blaženosti. Princezna Dišperanda a ta její služebná upsali duše satanovi. Petkeli přece. No, petkeli budou slečny pikat. A ještě včera byly jejich duše čisté, jako okvětí bílé lilie. Kdyby se takovéhle rozmařilosti, smilstva a nemravnosti pro nic za nic odpouštěli, za chvilku by nebyla na světě žádná disciplína. Každý by si řešil veselé, to by hrdlo, anebo jiné příčné oudy ráče. Ale máš pán opravdu? Já vím taky lecos o nebeské praxi, milý Teofile. Ale náš pán zdává, že se zrovna na tyhle věci musí pěkně polehout. Citem. Jaký pak cit? Koukol se musí oddělit od zrna. To je bez debat. Podívej se na mě. Já například jsem ryzí zrna. 30 let jsem, pokud vím, ani myšlenkou nezřešil. Tělesné žádosti jsem řádně pamatoval. Jak já například bych tomu přišel, abych za všechny tyto mimořádné zásluhy byl odměněn stejně jako každá říčná, nevěstná holka. A já přece jenom myslím, že nemáš tak docela pravdu. A já zas vím, že pravdu mám. Na lidi musí být přístav. Maskať je budeš, metlami šeletnými. A kam jdeš?